Také jste si všimli, že se v poslední době mluví o zlatě čím dál častěji? Je to tím, že čím nejistější doba je, čím chaotičtější, tím víc lidí se upíná k nějaké jistotě a tou je zlato. Věděli jste, že zlato za posledních 20 let se zhodnotilo o bezmála 500%. A letos za poslední 3 čtvrtletí vzrostla hodnota jedné zlaté unce o necelých 50%. Pořídit si vlastní zlatou cihličku je velmi jednoduché. Můžete si ji koupit buď najednou, anebo na splátky se zlatou jistotou od Golden Horizon. Vy nám budete posílat měsíčně peníze, my vám za ně měsíčně nakoupíme kousek zlata a až dokoupíme vámi zvolené množství, zlato si můžete odvést domů. A nebo si řeknete, aby jsme vám ho uskladnili v sejfu v bance na vaše jméno. Tento způsob je vhodný pro rodiče a prarodiče, kteří chtějí svým potomkům nechat něco skutečně hodnotného. Mějte prosím na paměti, že do nákupu zlata je vhodné dát maximálně 1/3 své volné hotovosti. Proč 1/3 volné hotovosti? Tenhle přístup by vám měl umožnit to, že nebudete potřebovat to zlato přeměnit zpátky na peníze dřív než, dejme tomu, za 10 let. Čím déle zlato držíte, tím více na něm vyděláváte. A při prodeji zlata vás čekají poplatky, které zaplatíte bance kdekoliv na světě. Nebo nám, nebo jiným zprostředkovatelům, a ty nejsou úplně malý. Prosím, přepněte si v hlavě, že nespoříte. Kupujete zlato na splátky. Jak velké a jaké měsíční splátky si zvolíte, to záleží jen a jen na vašich finančních možnostech. A k tomu vám může pomoct naše kalkulačka na webu Golden Horizon. Nebo nám můžete zavolat a my vám s tím poradíme. V momentě, kdy si vyberete velikost zlaté cihličky a výši měsíčních splátek, vám kalkulačka propočte, kdy budete mít asi tak dokoupeno. To znamená, dávám předběžný termín, kdy si budete moct svoje zlato odnést domů.